jste viděli. Dneska vám ukážu ještě další tanec. To nebude náš maskot, ale je to kostlivec, který taky tancuje. No a mimo to si dáme taky upoutávku knihu, kterou jsem napsal. A bychom ještě dneska mohli dát. Takže si začneme asi tím videem, jak kostlivec tančí. Takže hola, jdeme na to. Takže kostlivec tancoval a my pokračujeme dál, takže jak jsem vám slíbil, napsal jsem knihu, která se jmenuje Frank Marvin. Teď ji tady sebou teda nemám, ale mám nějaké fotky, takže fotkama udělám takovou menší prezentaci, abyste mohli se na to kouknout. No a to je asi tak vše pro dnešek, takže vám pustím prezentaci a loučím se s vámi a těším se příště. Ahoj.